Ahoj děti, strana 45 nadepsaná D8 je zakončena pátým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha, slovních úloh jsme již vyřešili dost, tak si myslím, že to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, samostatně vyřešte slovní úlohu. No až si ho znovu pustíte, tak se na to podíváme ještě společně a porovnáme řešení. Čím jste začali? Čtením zadání cvičení. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Takže číst budeme dál, ale zadání slovní úlohy. V pondělí se vypilo ve školní jídelně celkem 13 litrů čaje. V úterý se vypilo o 4 litry čaje méně. Kolik litrů čaje se vypilo v úterý? Máte potvrzenou otázku? Ano. Určitě. Nepodtrháváte to teď? Tak, to je jedno. Uvidíme. Tak, když máte podtrženou otázku, pustili jste se tady do doplňování toho zápisu a grafického znázornění. Pondělí. Tak, pondělí, informace o pondělí. Vypilo se tam 13 litrů čaje, takže 13 a litry jsou tady pomocí jednotky L13 litrů, to tady máme dopsáno. No a zrovna to nějakým způsobem znázorníme. Takže pondělí 10 je tady, 11, 12, 13, takhle 13 a obtáhneme. Na to už jsme zvyklí, to už není nic nového. Tak, pojedeme dál. V úterý, ano, o, a teďka o kolik? důležité, méně, o čtyři litry, méně, tak já si mu jinou pastelku, tak kdyby to bylo stejně, tak je to třináct, méně, ubírám, jdu doleva, o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, no a o kolik? To je to, vím, ale kolik to je to v tuto chvíli. No, vy to už víte. Jak jste to vypočítali? Od toho vyššího, od pondělí, odečtete o méně, takže minus 4 litry, rovná se. 9 litrů. Já tam ty jednotky píšu, protože tady je dost místa. Vrátili jste se k otázce, kolik litrů čaje se vypilo v úterý. V úterý se vypilo 9 litrů čaje. Tak jdeme psát, je to tady bez nápovědy. V úterý na začátku. Ano, slyším velké písmeno. Pozor, V je předložka, takže samostatně V. A slovo úterý, čárka nad u. V ú por tvrdé i. V úterý úterý se vypilo, takže se je jedno slovo. Se vypilo po v, tvrdé, po P, měké. pilo až se vypilo. Vy, Pilo. A teďka ještě nezapomenout tečku. Kolikže? 9. No a slovem litru psát nebudu. Máme jednotky, takhle. 9 litrů čeho? Čaje. Čaje. Ča je. Ca je. Ča je. A na konci věty. Tečka. Fajn. Tak, tentokrát se mě to tam vešlo krásně, takže porovnáme 13 o 4 litry méně. Jasný, oni tady ty jednotky nepíší, já je tam píšu. Vyberte si, ale když je tam nebudete psát, tak nikde. V úterý se vypilo 9 litru čaje, já bych tady v té odpovědi taky použil. Když už ty jednotky používáme, tak tohle bych tam nepsal čaje. Fajn, a co vy, máte to taky tak? Bezvadný, takže gratulace. No a co nás čeká? No samozřejmě další stránka.